dovolte obrázku. Vážené dámy, jak je to s námi, věříte ještě na lásku. Vážené dámy, říkali s námi, že chcete to, co nemáte. Vážené dámy, jak se známe, řekněte mi, co hledáte. A tohle je na vás, kluci! Jaký máme být poradami? Jaký máme spát na zemi? Vážení páni, máme doma zdání, funguje každé pohlaví. Vážení páni, máme doma zdání, že víme, co je požádí. Vážení páni, budeme zdání, prohraje tento pohlaví. Vážení páni, jak se máme, dost nás má čisté svědomí, Jaký máme být poradami? Jaký máme stát nohama na zemi? Máte lovit naše schránky, na naše všecké zámky, komu nevěřím. Jaký máme být poradami? A pojďte tleskat, a nejsem slyšet. Máte stejný přání a sice slovní ukázku. Máte rádi vážen písečné, jako smysl lásku. Protože život jako písek, který se v lásku se staví chrámy na lásku. Život je hodně zlý otázku, dovolte mi poslední otázku. Jaký máme být poradami? Jaký máme být poradami? Jaký máme stát nohama na zemi? Máme lovit naše schránky a naše vzdušné zámky, tomu nevěřím. Jaký máme být poradami? A pojďte strana. Já jsem tu píseň 4krát přetextovat. Moc krát děkujeme. Já jenom pro ty, kteří přišli právě teď, tak sledujete Lidičky 48 Revival se zpěvákem, který zpívá o trošku hůř než originál. A nepatrně. A následující píseň ještě, abyste všichni byli fakt v obraze, kdo teď přišel, tak toto sdružení už nikdy nevystoupí takhle dohromady. Takže máte jedinečnou možnost a dáme si písničku, zkusíme Léto třeba dát teď. Jo? Tak přátelé, máte to skvělý štěstí.